Vítám vás u dalšího dílu našeho povídání se zajímavými fotbalovými osobnostmi. Tentokrát jsem si jako hosta pozval hvězdu pražské Sparty Marka Matějovského. Ahoj, Máro. Ahoj. Včera jste neúspěšně hráli z Plzní, čímž jste ji neodpálili od možnosti hrát o titul. Tak upřímně řečeno jsem přemýšlel, jestli se tady mám vůbec ukázat po tom včerejšku, ale už jsem to slíbil. Já se chci zeptat speciálně na Tomáše Řepu, jak se ti s ním hrálo a jak hodnotíš to, že už teďka v týmu není. Plně pohodový a to, co se pak člověk dozvídal třeba z médií, že to tam zblážou nějakým stylem, rozkližují tu kabinu nebo něco v tom stylu, tak to určitě nebyla pravda. Já jsem přesvědčen o tom, že když na podzim nám to šlo a už v té době v podstatě nenastupoval v té základní sestavě, tak by to mělo jít i teď. Jestli prostě to zrovna teďka není to, co vám chybí, že prostě by, já nevím, třeba dupnul, vynadal by někomu a třeba by se něco změnilo. Samozřejmě něco na tom určitě bude, ale já osobně jsem byl zase a jsem hodně zvědavý, jak to zvládne v Budějovicích a jak to pomůže Budějovicím, jestli opravdu ta jeho osoba v tom konkrétním týmu je tolik výrazná, tolik tomu týmu pomůže, nebo ne. Vidíš ty v lize třeba hráče, a klidně můžeš jmenovat, budeme rádi, který by se ti vysloveně vedle tebe líbili? Jirka Steiner, který má prostě fazonu neskutečnou a s tím bych si určitě rád zahrál a dokonce si myslím, že s ním bych si celkem i vyhověl. A souhlasí s tím, že hráč může být třeba hvězdou v Liberci, v Olomouci, v Boleslavi a přijde do Sparty a najednou tolik nezáří, že hrát dobře v Liberci je něco jiného, než hrát dobře ve Spartě? Tenkrát mi Bláža na nějakém srazu nároďáku říkal, že Sparta není pro každýho, že každý se s tím vyrovnává po svým a že ne každému to sedí. A já jsem se tomu tak jako trošku smál. A pak když jsem se do té Sparty dostal a viděl jsem to, tak jsem s ním musel souhlasit, prostě ten tlak tam je enormní a s těma ostatníma ligovýma týmama se to prostě při vší úctě nedá srovnávat. Jak prostě ty vidíš svoji šanci na to dostat se na Euro? Ty, co tam byli teď, k tomu mají trošku blíž a samozřejmě se za to na nikoho nezlobím. Já chci samozřejmě hrát co nejlíp a podávat co nejlepší výkony už kvůli tomu, že chci, aby se dařilo Spartě, aby se dařilo samozřejmě mě, aby jsme získali titul a to jde, jak se říká, ruku v ruce. Ještě se vrátím k tomu národě, jak jsi byl na baráži a neodehrál si ani minutu. Takže se dá jako s nadsázkou říct, že jsi tam přišel jenom zakřičet. I tak se to dá říct. Manželka mi vždycky říká, že to je spíš na škodu, když já jsem nominovaný, protože vždycky pak je nějaký problém, takže dá se to tak říct. Přišel jsem o oblek. Mně osobně by se líbilo, aby si na Euro minimálně v té nominaci byl a aby si tam i zahrál nějaký zápasy. Já děkuju a samozřejmě budu dělat to všechno, abych tě potěšil. Díky. Děkuju.